přestalo nebo přestává být Polsko právním státem? Máme veliké obavy, že parametry právního státu berou za své v Polsku. Jedním z těch parametrů je nezávislost fungování soudů a soudců. A jak vidíme, tak soudci jsou pod velkým tlakem. Byla přijatá legislativa, která je dostává do poměrně silné tenze, do různých disciplinárních řízení, která podle našeho názoru nesplňují parametry. V každém sektoru, v každé práci najdete lidi, kteří nevykonávají svou práci dobře, ale tady eh, podle našeho názoru eh, ta disciplinární řízení jdou za rámec a mohou mít na soudce takový vliv, že nebudou moci eh, nezávisle a nestraně rozhodovat. Ještě jedna věc té polské návštěvy. Šéf Polského senátu, který ovládá opozice po setkání s vámi podle polských médií, řekl, že jste mluvila o možnosti svázání výplat unijních peněz s respektem k vládě práva. Opravdu chystáte takový návrh, že pokud by některá země postupovala proti vládě práva nebo proti právnímu státu, že by přestala dostávat peníze z Evropské unie? No to není žádná nová věc, takový návrh už je v projednávání nového rozpočtu po roku 2021 a velmi vážně se o tom jedná, má o to hlavně zájem ta řada států, kteří jsou čistými pláci do rozpočtu, kteří chtějí mít určitou pojistku nebo garanci, že peníze, které platí do Evropské kasy, jejich daňových poplatníci, nepůjdou do státu, kde není zaručen právní stát. Takže tohle je starší věc. Jedná se o ní, nebylo to nic nového. Pane kdo by, kdo by o to tom rozhodoval, bylo? kdyby to tak bylo? Rozhodovali by o tom členské státy zase určitou většinou. Teď se právě jedná o tom hlasovací mechanismu. Nebyla by to Evropská komise. Já jsem od začátku byla u tohoto návrhu a nechtěla jsem, aby to bylo na Evropské komisi. Myslím, že je správnější, když si budou rozhodovat státy o, takto, o takovýchto věcech. A bylo by to jednomyslné nebo většinové? A hovoří se o většinovém hlasování